dráze číslo 11 se představí Ondřej Zach, plavání České Budějovice. Na dráze 2 Ondřej Genoc, Slavia VŠ Plzeň. Dráha číslo 3 pro Jiřího Lancmana, USK Praha. Na dráze 4 český rekordman na této trati, Jan Micka, USK Praha. Dráha číslo 5, Dominik Polcar, Slavia Plzeň. Na 6 se bude startovat Adam Hloben, to je Znojmo. Dráha číslo 7, Jan Hanzal, Bohemian z Praha. A na dráze 8, Vít Ingedult, Kometa Brno. Říkal, že dráze číslo 4 plave český rekordman Jan Micka z USK. Jeho rekord má hodnotu 7,50,38. Odvoji se podařili včera splnit limit pro účast na poloviční trati. Český rekord na 400 zhruba vteřinku a půl. Už jsem říkal, ten český rekord 7.50.38. Limit pro účast na mistrovství Evropy v Glasgow 8.01.12. A věřím tomu, že to by mělo být v silách. Tak uvidíme. Promiň, Androsa, odnášeme turistiku Štěmberovou zpět nás, to byl můj způsob. Se tam posouvá Tereza Duchoslavová, její hlava. Tereza Duchoslavová, její hlava, prosím, potvrďte její start ve finále na stovolný způsob. Tereza Duchoslavová, její hlava, hezký pohodský klub. Podlouhostopce Hladalická 1.56.43, Ondra Gebov 1.59.87 a Jirka Lansman 2.01.36. Pánové za to vzali pěkně do stra. Hned na úvodní 200 metrech 8.01.12. Je hodnota limitu pro účast na mistrovství Evropy. Tady vnitřil startovku na zítřek, doplnění startovní listiny zítra. Buďte tak rozkali, kde nejdete chvilku pozornosti informací, která se týká doplnění startovní listiny zítra. 50 různak ženy, Gabriela Márková, pátá rozkladba 2.8, Radka Stoklasová, druhá rozkladba 2.5 a Blanka Leltová, první rozkladba 2.8. To je 50 znak. Ženy, tady stává znak do muži.
bez náhradníků, jste volný způsob ženy. Bez náhradnic, jste volný způsob muži. Bez náhradnic, a teď tady mám pět náhradnic na stoprsa, Nikol Lisová, šestá rozpadla barna 2, Kristina Čanáky, šestá rozpadla barna 7, Martina Pálníková, třetí rozpadla barna 7, Radka Stoklasová, první rozpadla barna 5, Jana Kolevská, první rozpadla barna 1. 400 metrů má za sebou Hovanická, velký náskok, je o čas 3.55.18. Vypadá velice rychlou osmistovku Jirka Lancmana na druhém místě 4.06.33, Ondra Gamemo ze Slavie Plzeň 4.06.37. Boris si můžu pokračovat. 100 metrů prsa muži, Domosová Daniel Vítkovský, pátá rozpadla barna 3. U dvoustovky Matýho muže, tam došlo nějakým přesunům, je tam Kateřina Demová z ASK Babsko, Domosová na dodrahy 4 na rozpadly 4 na dráhu 7 a Denisa Pišková z této rozpadly, než této rozpadly, dráhy 7 se přesouvá do 5. rozpadly na dráhu 7. Takže Denisa Pišková bude na 5-7 a Kateřina Demová 4-7. 200 metrů mobilet, Radim Švác, z Katamského štěta, rozpadla na 8. To jsou změny. Rozumím se, já si to tady nechám u sebe a případně ještě se zítra ráno přečteme. Vypadá to, že to bude hodně rychlý čas, ale těsně za hodnotou českého rekordu. Ale ten čas 8.01.12, troufám si tvrdit, že by měl být problém. Cíle 7.51.46, přátelé, to je ale hodně rychlej čas za vteřinku a něco málo za českým rekordem. 7.51.46 a samozřejmě splněný limit do Glasgow na mistrovství Evropy. Gratulace Honzovi, fantastický výkon. Na druhém místě oddílový kolega Jirka Lancman 8.14.75.
A jako třetí Dominik Polsar ve Slavii Plzeň 8-18-61. Tak určitě veliká radost. Podíle Vleska 8-14-75 Jirka Lacman. 8-18-61 Dominik Polsar. No a vítěz na dráze číslo 4 Horní Lapská 7-51-46. Fantastický čas. Kteřinku něco málo za šestým rekordem. Co nás čeká dále? Dále nás čeká vyhlášení výsledků. Chce vyhlášení výsledků na 50 metrů prsa. A to vyhlášení tam potřebuje Petru Kocka.